Takže já vám přeji příjemný večer, pokusím se vám ho neskazit. Jako jsem skutečně upřímně překvapen, kolik lidí baví matika. Že se to moc nepozná podle toho, kolik studentů k nám chodí. No ale... Takže nejdřív bych měl asi komentovat ten první slide. Název přednášky dokazuje matematika existenci Boha. Proč by to měla dělat? Bůh přece existuje. To je jasný, ne? Myslím si, že všichni, kdo tady jsme, nějakým způsobem té otázce rozumíme. Což znamená, že víme, co slovo Bůh označuje. Takže Bůh existuje. Přinejmenším jako představa v naší mysli. Takže v tom asi není problém, jestli Bůh existuje nebo neexistuje, on prostě existuje. Ten problém je, jakým způsobem existuje, jaký je modus, modalita jeho existence. A teď je ta otázka, jestli k tomu může matematika něco říct, takže o tom se budu snažit mluvit. Bývá zvykem, že přednášející uvádí svoji afiliaci, odkud přišel, včetně všech možných log, a většinou to znamená to, že tady tihle lidi ho platí a proto musí prezentovat příslušné organizace. Ani univerzita, ani křesťanský sbor mě neplatí. Tak neplatí tuhle přednášku. Jinak univerzita mě platí velice dobře. Jen tak mimochodem, už 13. vláda v téhle republice má jako jednu ze svých prvních priorit vzdělání, školství, takže z toho je vidět, že jsme na tom velice dobře. Ale proč tedy ta loga uvádím? To téma může být poněkud kontroverzní. Může taky záviset na nějakém subjektivním pohledu. Má to být přednáška populárně vědecká a přírodní vědy by se chtěly nějakému subjektivismu vyhnout. A tady to můžu udělat jedině tak, že se přiznám k tomu, odkud přicházím, takže z toho možná budou vidět některé moje předpojatosti. Takže jsem z toho ústavu, chovancem ústavu, no. Jsem z ústavu matematiky a statistiky, je to škola, kterou jsem taky vystudoval a já jsem končil, nebo studoval jsem nějak na přelomu 70. a 80. let, což byla doba, kdy byla velice populární taková ta burbakistická matematika. Teorie množin, všechno vycházelo z množin, tehdy se to začaly učit i děti ve školách. Dokonce i teorii kategorií nás učili tak, jakože nás neučili teorii kategorií, ale model teorie kategorií v rámci Gödel-Bernaysovy teorie množin. Takže tímhle jsem postižen. Třeba, co může taky souviset s tématem mého povídání, že za dobu svého studia jsem nechápal, jaký je rozdíl mezi dokazatelností a pravdivostí. Je vám to jasný? Takže k tomu se pak třeba dostanu. No a pak křesťanský sbor Brno. Určitě jsou tady lidi, kteří ví, o co jde. Je to jedna z evangelikálních denominací. Takže to je další moje postižení nebo výhoda, proč třeba mluvím o tomhle tématu. Takže teďka už k vlastnímu obsahu. Bylo to poctivé, když jsem tady uváděl ty své afiliace. Není v tom taky trik. Já tady prohlásím, že jsou z té přírodovědecké fakulty a z křesťanského sboru, abych jako odfiltroval své předpojatosti. Ale víte vy, jestli já se třeba vůči tomu sboru nevyhraňuju, že mám nějakou takovou tu zamrzlou pubertu a mám potřebu být něco trošku jiného. Můžete to vědět, když to sám nevím.
Takže nezačnu mluvit hned k tomu vlastnímu tématu, ale jak tady vidíte, rozhodl jsem se to pojmout trošku historicky. Začal jsem tím, že žijeme v nejistotách. Tak matematika vznikala taky v době, která se velice podobá době naší. Takže první, řekněme, podtéma bude o vzniku matematiky, pak o vytvoření novověké matematiky a pak ta naše současnost, Kurgödel a důkaz téhle formule, kterou můžeme přečíst. Je nutné, že existuje objekt, který je Bohem. No, pokud zbyde nějaký čas, tak závěr. Takže ten vznik matematiky 600 před Kristem, to byla doba velice podobná době naší. Už skončili výboje Alexandra Makedonského, svět se globalizoval, což neslo takové veliké znejistění, jak to vlastně je s Bohy. Jsou praví ti naši nebo ti těch sousedů, o kterých jsme se teďka dověděli. Takže v téhle době se taky objevuje Pythagoras a tím vlastně vzniká evropská matematika, která se brzy po svém vzniku dostala do krize, kterou překonal Euklides. Takže tohle bude obsah té první části. Takže období velkého zlomu, to slovo velký zlom, velký zlom je objevem, nebo začal to prosazovat profesor Jan Heller na tu dobu 600 před naším letopočtem. Prostě doba, kdy přestávají fungovat mytologie. Přestává fungovat to, že se vypráví třeba nějaký stvořitelský mýtus, lidem to dává klid, dává jim to jistotu. A teďka co s tím udělat? Na různých místech se reagovalo různě. Takže teďka navazuji na přednášku z minulého týdne, která byla o kolapsu Egypta, takže tohle je podobě kolapsu Egypta, to 6. století, doba sajské renesance. To je takové to období, kdy kopírovali ty staré sochy, prostě chtěli vrátit tu minulost. Ta přítomnost se nám nelíbí, proto se vrátíme do té minulosti nějakou zpřítomníme, abychom ji tady znovu měli vytesáme do kamenů. Úplně protikladná kultura byla kultura izraelská. To je zase doba, kdy vlastně je ustanovován kánon starého zákona, nebo kánon hebrejské Bible, které my křesťané říkáme starý zákon, to řekl přesně. A v té době velcí proroci Izraele říkají nikoliv minulost, ale naopak budoucnost je to, na čem záleží. Nikoliv stvořitelské mýty, ale boží zaslíbení z budoucnosti, v budoucnosti očekáváme Mesiáše. Proto soustřeďme se na tu budoucnost. Jiná odpověď přichází v Perzii. Ani minulost, ani budoucnost, ale přítomnost je to, na čem záleží, protože v přítomnosti probíhá boj mezi Ahura Mazdou a Angra Mainem, dobré a zlé božstvo a na člověku je teďka, na kterou stranu se přidá, nic není rozhodnuto dopředu. No když se přesuneme ještě dál na východ, tak to je taky doba, kdy vystoupil Siddhartu Gautama, který se stal Budhou. No a ten našel v té době zmatku útěchu v takové představě, že všechno je jenom představa, že vlastně nic není doopravdy. Takže to byla možná řešení a teďka se podívám, jak to vypadalo u nás v Evropě. Nic takového velkého, takové velké řešení se neobjevilo, ale objevil se tam Pythagoras, který mimochodem také snad přišel z Egypta. Cicero ho přirovnal k takovému divákovi na olympijských hrách. Zase se to stává aktuálním, že? Za týden ve známém letovisku proběhnou zimní olympijské hry, což je příležitost pro různé lidi. Ale byl tam taky ten Pythagoras, kterému nešlo ani o sportovní slávu, nešlo mu ani o obchod a jenom to pozoroval, co se děje. A tohle právě ten Cicero chápal jako velice užitečné. No a co ten Pythagoras vlastně dělal? On si takhle hrál se strunama. Natáhl strunu, brnkl na to, ono to vydává hezký zvuk.
zavěsil tam nějaký jiný kamínek, ono to vydávalo jiný zvuk. A po čase je to nuda, protože je to pořád stejné. Ale když se začne brnkat na dvě struny, tak když mám stejně napnuté dvě struny a jedna má poloviční délku jako ta druhá, tak souzvuk je pěkný. To je první věc, které si všiml. A další věc je, že když má stejně dlouhé struny, na jednu zavěsí jeden kamínek, na druhou čtyři kamínky, tak dojde k tomu úplně stejnému. Jsou to ty stejné zvuky. Jak si my, co si pamatujeme ze střední školy, základní vzoreček pro frekvenci kmitající struny, tak je nám to jasné. Frekvence je nepřímo úměrná délce struny a přímo úměrná druhé odmocní je napětí, tak tam jsou ty poměry. Jako poloviční délka struny odpovídá čtyřnásobnému napětí. Samozřejmě, že Pythagoras ještě nemohl používat takovéhle vzorečky, tak o tom přemýšlel nějakým jiným způsobem. Třeba si stavěl kamínky a vytvářel takzvaná čtvercová čísla, která se zdála, že mají velký význam. My víme, že ta čtvercová čísla třeba mi vyjadřují plochu. Když už si takhle hrál, tak třeba vymýšlel trojúhelníková čísla. Zase, kde se s trojúhelníkovým číslem setkáváme v běžném životě? Když je ve společnosti N lidí, a je to na Jižní Moravě, každý s každým si přiťukne, kolik se ozve cinknutí. Ono je to přesně, to dává to trojúhelníkové číslo třeba. Jako když jsou dva lidi, je to jedno cinknutí, když jsou tři lidi, jsou to tři cinknutí, když jsou čtyři lidi, tak už je to šest cinknutí a tak dál. Takže zase vidíme, že čísla nějak mluví o třeba mezilidských vztazích, mluví o harmonii a proto čísla jsou důležitá. Takže ten Rafaelův obraz Pythagory samozřejmě není realistický. Nevíme, jak Pythagoras vypadal, takže nějaký další možný portrét. No prostě Pythagorova škola přišla s tím, že základem všeho jsou čísla a poměry čísel. Poměr se řecky řekne logos, takže už jsme v našem tématu, že? A Aristoteles to tak zhrnul, že Pythagorejci hledali základ všeho v číslech, v poměrech a v jejich poměrech. Takže se pomalu dostáváme k tomu, co je to ta matematika. Tady s oblibou říkám, že matematika je objev starých Řeků a celá Evropa dluží Řecku právě za tenhle objev. Nikde jinde na světě to nevzniklo. Takže abych udělal takový semantický úklid. Matézis to je nějaké naučení, poučení. Matétes je učedník, ten, který se takovou nauku učí. A zase matétes to je slovo, které známe z Nového zákona. Učedník prostě v tom smyslu, jak ho používá Nový zákon. Matéma je to, co se dá naučit, to je to jakési poznání. A je to poznání, které je něco mezi epistémy a gnosis. Epistémy je takové to poznání, na které můžeme pevně stát, to, co vidíme, to, co k nám přichází ve smyslech. Gnosis je zase poznání, ke kterému se dostáváme nějakým zasvěcením, třeba v nějakém kultu. No a to matéma, to je něco mezi tím. Není to něco, co by bylo úplně bezprostředně vidět, ale je to přístupné každému, kdo je ochoten jistou námahu podstoupit, aby se to naučil. A s tím dále souvisí slova matematikos, to, co náleží k téhle nauce, učedník i nějaké pojednání. A matematika jsou všechny věci, které jsou téhle naučné povahy. Takže matematika to je množné číslo středního rodu. Takže je jedno matematikon a matematika jsou ta matematika. Takže není jedna matematika, ale je jich víc. No právě vlivem Pythagorejců se tohle slovo stalo. Jako, když se mluví o matematice, tak se myslí na čísla,
poměry úseče třeba, nebo nejdřív poměry čísel a posléze i poměry úseček a geometrické objekty. Protože harmonie je vyjádřena poměry celých čísel. To byl ten základní Pythagorův poznatek. Když se podíváme na symbol pythagorejské školy, tak já začínám mít obavu, že ten čas plyne trošku rychleji, než jsem si představoval. Tak, kdo se na to podívá, tak bezprostředně vidí, že poměr strany a úhlopříčky je stejný jako poměr v úhlopříčce, jak jsou děleny tady tyhle poměry. To se dá nahlédnout, že vidíme tady, že tohle je kosočtverec a tak dále. Já skutečně nebudu tady tyhle technické detaily tady připomínat, to znáte, to už je ze základní školy, že podobnost trojúhelníku a tak. No, tenhle obrazec vypadá velice hezky, harmonicky, tak by se tam někde měly objevit poměry celých čísel. A když si to ještě trošku doplníme, tak vidíme, že poměr tohohle ku tomuto je nakonec stejný jako poměr tohohle ku tomuto. A kdybych tady měl nějak naskládaný délky úseček, celé délky úseček, tak poměr toho a toho je stejný jako poměr toho a toho, takže nemůžu najít nejmenší poměr. Takže je to jakési alogos, nebo latinsky iracionální, prostě tam ty poměry celých čísel nejsou. Takže tohle přineslo krizi matematiky, zhroutil se celý ten Pythagorův vědecký světový názor. Ovšem, takové to přesné přemýšlení už ty řeky zaujalo natolik, že se toho nechtěli vzdát a začali být přesvědčeni, že nikoli v čísla, ale geometrie, geometrické objekty jsou tím nejdůležitějším. No tady se objevuje další důležité jméno Euklides, zase fiktivní portrét od Rafaela. A Euklides je známý především tím, že veškerou geometrickou nauku své doby zhromáždil v knize, která se nazývá Stichia, nebo latinský Elementa. A nejde jenom o to, že zhromáždil všechno, co se vědělo, ale především o ten způsob, jakým to podával. Vždycky každou knihu, dnes bychom řekli asi kapitolu, začíná základními pojmy a tím můžeme ještě dál rozdělit na jakési prvotní nebo primitivní pojmy. Bod je to, co nemá části. Úsečka je délka bez šířky. Jak si pod tím si celkem nic neumíme představit, pokud nám to někdo nekreslí. Takže to jsou jakési prvotní pojmy, s kterými se musíme nějak vyrovnat, abychom je mohli používat. A pak jsou pojmy složené, třeba pravouhlý trojúhelník, když už víme, co je to úhel pravý, tak z toho naskládáme ten pravouhlý trojúhelník. Takže základní pojmy, o kterých budeme mluvit, pak jakési zásady, které lze používat, aby jsme o tom mluvili vůbec smysluplně. Třeba co se kryje rovnojest, celek je větší než část a podobně, spíš takové logické zásady. A pak další postuláty nebo prvotní úlohy, co musí každý umět, aby mohl tu geometrii provozovat, každé dva body může spojit přímkou třeba. No a takhle z těchto jednoduchých základů Euklides vybudoval celou geometrii. A tohle se strašně líbilo i filozofům, tady Platon v dialogu Menon říkal, že právě ta geometrická metoda, vycházíme od něčeho, nevíme sice, co to je, ale zacházíme s tím, jako kdybychom to znali, ale používáme přesná pravidla rozumu, tak můžeme dojít k nějakému jistému poznání. No a teďka, jak se tady tohle moje povídání vztahuje k té otázce existence Boha. Jedna taková anachronická odpověď je to, co řekl Paul Tillich. Těm Pythagorejcům šlo o poznání podstaty věcí a nacházeli v matematice. A jak říká Tillich, kdo ví o hlubině, kdo ví o tom, že realita není jenom to, co úplně bezprostředně vidíme, tak v podstatě ví o Bohu.
samozřejmě tomuhle můžeme a nemusíme věřit. Mně se to líbí, to Tillichovo vyjádření. Z jiné strany se na to můžeme podívat tak, že právě takovéto zabývání se nějakými základy může někdy vést na cestě. Zase jak to vyjádřil Ludwig Wittgenstein, žádné náboženství nehřešilo zneužívání metafyzických výrazů tolik jako matematika. Prostě je to jakýsi nečestný trik od těch matematiků, že se tváří jako, že předvádí něco důležitého, něco hlubokého, a on je to vlastně jenom její hra. Takže jakési náznaky k odpovědi na naši otázku tady snad jsou, ale ještě nemůžeme říct, že bychom zodpověděli. Takže přejdeme k matematice novověké. Tady, abych se nechlubil cizím peřím, tak se přiznám, že vycházím z článku Ladislava Kvase v Disputations of On Science and Christian Faith v časopise o spojení teologie a matematiky. A abych mluvil tak, jak je nám to bližší, kdo jste prodělali nějaký kurz matematiky na vysoké škole, tak víte, že to mělo zhruba tady takovouhle strukturu. Vykládá se tam algebra nebo lineární algebra, ta lineární algebra to nějak souvisí s geometrií, pak matematická analýza, to nějak souvisí s diferenciálním a integrálním počtem. Často se mluví o pravděpodobnosti a statistice a třeba na informatice technické i univerzitní se mluví o logice a teorii množin. Takže to je vlastně ta novodobá matematika. Teď, když se podíváme na nějaké základní pojmy. V algebře, algebra řešení rovnic, základním pojmem je neznámá. To, co tradičně značíme x. Něco takového udělat bylo v řecké matematice naprosto nemožné. Když je to neznáme, tak o tom nemůžeme mluvit. Nevíme, co je to x, tak vůbec nemůžeme vědět, co je to x na druhou, nebo dokonce 2x na druhou plus 14. To je přece nesmysl. Ale Abu Abdallah Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi, my čtenáři Karla Maje víme, že ta arabská jména se musí říkat pořádně, se zabýval nějakými úvahami, které vychází ze šarií, jak se má dělit dědictví. Ono je to komplikované, když tam jsou ty čtyři manželky, každá má nějaké děti, ty děti mají různou váhu a ty pravidla pro dělení dědictví vedou na to, čemu dneska říkáme kvadratické rovnice. A když to ten Allah předepsal, že to má být takhle dělený, tak on musí vědět, jak to je. Takže já si tam napíšu tu neznámou, v tom al-Khwarizmiho pojetí se, nebo v jeho jazyce se tomu říkalo El-Shai, a budu s tím zacházet, jak kdybych to i já znal, protože Bůh to zná, já to můžu, tak já s tím můžu pracovat. Takže pojem neznámé se do matematiky dostává vlivem arabské matematiky. Důležitým pojmem v geometrii je pojem prostoru. Zase prostor v tom pojetí, řekněme, 16. 17. století, nějaká prázdnota, v které se něco odehrává. Prázdnota, když je to prázdný, nic tam není, tak o tom přece taky nemůžeme mluvit. O tom nemůžeme přesně uvažovat. Takže to nepatří do matematiky. Ovšem, už někdy v době makabejské se objevila taková představa, že Bůh stvořil svět z ničeho. Nebo objevuje se tady tahle formulace. A teď vznikla otázka, kde se vzalo to nic? Když Bůh všechno ve všem, tak kde najednou nějaký nic, z kterého se tvoří svět? Židé na to odpovídají tak, že Pán Bůh právě ustoupil, stáhl se, vytvořil tím ten prázdný prostor, aby tam mohl vzniknout svět. Tady tahle židovská představa byla přinejmenší mezi alchymisty živá a významný alchymista Isaac Newton ji určitě znal,
A právě on zavedl pojem toho absolutního prostoru. Prostor pro Newtona byl, říkal tomu sensorium dei, to, kam Bůh dosahuje, kde může působit. Takže zase vědomí o tom, že je Bůh, je stvořitel, který vytvořil to nic, tak my se můžeme prostorem zabývat. Ta matematická analýza, diferenciální a integrální počet, tak tam základní pojem je buď pohyb, anebo počítání tečen a počítání obsahů, anebo trošku techničtěji nekonečně malá veličina, nebo zase vy, kdo jste prošli nějakým tím kurzem analýzy, tak ke každému epsilon existuje delta, takže něco a tak dál. Zase o pohybu nemohli mluvit Řekové. Pohyb, to je něco, co se mění, a matematika je přece věda o tom, co se nemění, co je pevné. Ale zase jsou tady takové ty Newtonovy snad alchymistické představy. Bůh přece udržuje všechno při existenci a Bůh rozpoznává, že to, co bylo předtím, je nějakým způsobem totožné s tím, co bude. Proto se tím pohybem můžeme zabývat. Leibniz na druhé straně kanálu zase chtěl vytvořit nějaký obecný jazyk, kterým by se lidé mohli domluvit. Tohle by mě zase zavedlo někam hodně daleko a čas plyne, takže o tom nebudu mluvit. Prostě Newton pro potřeby své fyziky potřeboval popsat pohyb a byl to poslední velký alchymista. Leibniz potřeboval jazyk, který bude fungovat tak nějak automaticky, a ukazoval, že tenhle jazyk lze vytvořit tak, že je možné vytvořit jakési symboly, které nám třeba pomůžou spočítat rovnici tečny k nějaké křivce. A za tím Newtonovým pojetím byla ta alchymie, zase vědomí nějaké té reality za tím, co vnímáme. Za tím Leibnizovým pojetím vlastně od přes 30 leté války dělejme něco rozumnějšího, než že se budeme mlátit po hlavách. Zkusme se domluvit. 30letá válka byla interpretována jako válka náboženská. Pak dál pravděpodobnost a statistika. V pravděpodobnosti je určitě ten nejdůležitější pojem náhoda. Zase Řekové by možná řekli tiché, ale to byla jakási bohyně, která byla rozmarná, nedal se nikdy vědět, co udělá. Něčím takovým se matematika zase zabývat nemůže. Ale velký nebo významný jansenista Pascal měl kamaráda Chevalier de Mer a ten se živil hraním kostek, což někdy vynášelo a někdy ne. On požádal Pascala, aby o tom nějak přemýšlel, aby víc vyhrával, než prohrával, aby jako mohl splatit dluhy a něco takového. Přísný jansenista Pascal o tom začal přemýšlet a vlastně položil základy počtu pravděpodobnosti, že zavedl tu pravděpodobnost jako poměr příznivých výsledků o vrhu kostkami vůči všem možným. O náhodě je možný mluvit proto, že Bůh je vševědoucí. Tahle úvaha byla u Pascala přiznaná. Bůh je vševědoucí, proto ví, co se stane, a proto se i my tím můžeme zabývat. A na těch Pascalových úvahách ještě jedna krásná věc, to se mně moc líbí. On, přísný náboženský myslitel, mohl tomu rytíři říct, ty hříšníku, žádný hraní v kostky, to tě dovede do pekla. Ale on objevil možnost, jak mu poradit, aby více vyhrával, než prohrával. Ověřil se, že to funguje. A na základě toho pak Pascal napsal ve svých myšlenkách to, čemu se dneska říká Pascalova sázka.
On ukazoval při těch kostkách, na co je vhodné vsadit. A teďka v té své úvaze ukazuje, že je vhodné vsadit na to, že Pán Bůh existuje a že těm, kteří v něho věří, odplatu dává. Takže zase je taková silná křesťanská motivace nejen něco poznat, ale i jakési praktické závěry z toho vyvodil. No a to poslední, logika a teorie množin, tam ono v té školské teorii množin to nebylo tak moc vidět, ale základním pojmem, bo proč vlastně ta teorie množin byla vytvořena, je pojem nekonečno. A tady je postava Bernarda Bolzána, to je takový typický Čech, otec Ital, matka Němka, bydleli v Praze. Bernard Bolzano byl vlastně předchůdcem Tomáše Halíka u nejsvětějšího Salvátora, byl tam studentským farářem. Neměl takové dobré postavení jako profesor Halík, oni ho vyhodili z toho místa. A pak měl čas se věnovat přemýšlení o vědě, o základech vědy a taky přemýšlení o nekonečnu. A napsal takový spisek Paradoxy nekonečna. A aby o tom vůbec mohl mluvit, tak se snaží dokázat, že nekonečno existuje. A on skutečně, to je v těch prvních paragrafech téhle knížky, tam píše, pravd o sobě je nekonečně mnoho. Když vím, že A je pravda, tak taky výrok A je pravda, je pravda. Výrok je pravda, že A je pravda, je taky pravda. Takže tohle to můžu tvořit do nekonečna, nebo neomezeně dlouho. A Bůh je vševědoucí, proto zná všechny pravdy, proto všechny pravdy, všech nekonečně mnoho pravd existuje v Boží mysli a proto může existovat nekonečno. Takže Bolzánovi pomáhá nějaká představa o Bohu, o Boží vševědoucnosti, aby dokázal, že nekonečno existuje. Pak to rozvinuli další Kantor a již zmíněný Kurt Gödel. Takže vlastně za vznikem novodobé matematiky jsou představy, které vychází z monoteistických teologií. Takže zase, co to říká k té naší otázce? Zase jedna taková anachronická odpověď. Augustín, tady pod kopcem má kostel, že? Vykládal, že světlo nevidíme, ale světlo je to, co nám umožňuje vidět. Ono je to něco podobného v té matematice. My ho tam nevidíme, rádi bychom ho tam jako popřeli, že v těch základech je, ale on tam je a umožňuje nám vůbec tu matematiku provozovat. To je takový to, ten augustinovský výklad. V současnějších pojmech to popisuje Ladislav Kvas. Ta řecká matematika byla taková, že Řekové si představovali, svět je takový, jak se nám jeví. Křesťané si představovali, že svět je takový, jak ho stvořil Bůh. Takže bytí a naše poznávání je něco trošku jiného. A protože ten Bůh je takový, že, jak jsem mluvil o tom lovu, logos sarx estin, slovo tělem učiněno jest, tak proto se tím můžeme mi zabývat. Teď tohle nemá Ladislav Kvas ve svém textu, ale v rozhovoru s tím takhle souhlasil, s touhle interpretací. No a další z možných poznámek k tomuhle zamyšlení se nad vznikem novodobé matematiky je od Petra Vopěnky, který ve druhých rozpravách z geometrii se hodně zabývá právě těmi teologickými motivacemi, ne ve všech oblastech matematiky, ale především v té geometrii. A pak říká, možná, že se to někomu zdá přitažené za vlasy, ale právě ta evropská matematika, postupy, které se v ní provádí, umožňují dokázat, že Bůh existuje. Postupy, které jsou matematicky korektní. A proto v té matematice je skutečně tolik předpojatostí, které
vychází vlastně z víry anebo ze scholastické představy o Bohu. Takže tím se vlastně dostáváme k tomu našemu hlavnímu tématu. Takže to je Kurt Gödel a důkaz nutné existence Boha. To je to, o čem mluvil Petr Vopěnka, že postupy známými z evropské matematiky můžeme dokázat, že Bůh existuje. Takže tady mám připomenutý životopis Kurta Gödla, českého, nebo československého občanství se vzdal roku 1929, pak odešel do Ameriky. Jako Brno mělo tři vědce, kteří jsou takovou ta absolutní špička. Byl to Ernst Mach, ten tedy se v Brně nenarodil, ale kdyby se narodil dnes, tak by to už Brno bylo, on se narodil ve Šlapanicích. Pak to byl Jan Řehoř Mendl, který se tady nenarodil, ale pracoval tady, udělal svoje nejvýznamnější objevy, a pak Kurt Gödel, který se tady narodil. A všichni tři byli násilně zapomenuti v době toho předešlého režimu. Takže jaksi z lokálního patriotismu stojí za to Kurta Gödla připomínat. Teď jsem chtěl některé jeho práce, ale zase radši postoupím k tomu, co má být nejdůležitější v tomhle povídání. Takže Kurt Gödel v těch 40. letech už hvězda první velikosti. Dokonce logici měli svého Gödla, fyzici měli svého Gödla a pak byli strašně překvapeni, že jde o jednoho člověka. Že jeden člověk udělal tak významné dílo v logice a uměl řešit Einsteinovy rovnice. On je vlastně autorem výpočtu časové smyčky. No. A o Gödlovi se někdy v těch 40. letech povídá se, že někdy ve 40. letech sestavil striktně logický důkaz existence Boha. A někdy začátkem 70. let se o tom začalo mluvit. Na jakémsi semináři v Princetonu Dana Scott tenhle důkaz, ne přesně to, co napsal Gödel, ale jakousi svou interpretaci toho důkazu předváděl. Takže od téhle doby je to známé. A Jordan Howard Sobel ten důkaz analyzoval. Nepodařilo se mně najít portrét Sobela, tak jsem aspoň tady titulní list jeho knížky Logic and Theism, takže to je taky knížka, z které jsem hodně čerpal své rozumy. Jako ani vševědoucí Google neví, jak Sobel vypadá. To mě překvapilo. Takže v 80. letech už to začíná být součástí normální vědecké diskuze. V roce 90 byl publikován v sebraných spisech Kurta Gödla a v roku 90 taky Anthony Anderson ten důkaz trošku modifikoval. On měl jakousi vadu na kráse, ale nevím, jestli si té vady na kráse všimnete. Gödel ten svůj důkaz nikdy nepublikoval. V rozhovoru se svým přítelem, ekonomem Oskarem Morgensternem, řekl, že ho zajímala v tom jeho důkazu čistě logická stránka věci a nechtěl by, aby to bylo interpretováno nějak ideologicky. Takže tady tohle je svědectví toho Morgensterna, nezůstal žádný psaný zápis. Nebo tohle Gödel nenapsal, on totiž strašně málo psal. Jako, když už něco napsal, tak to muselo stát za to. A to svoje, ale svůj životní postoj charakterizoval jako spíše teistický, takže je Bůh nejen jako ten, který na začátku spustil svět, ale ten, ke kterému se můžeme obracet. Takže stanovisko je bližší Leibnizovi než Spinozovi. A asi takové nejjasnější vyjádření napsal v jednom dopisu své matce,
že chtěl ukázat, že to, čím se on zabývá, tak není v protikladu s tím, čemu ona věří. Jo, možná jste si všimli, když tady byl na začátku ten plánek, když se přestěhovali Gödlovi z Pekarské na Pelíkovu, tak bydleli vedle toho kostela, který dneska známe jako Betlémský kostel. A tam jako Gödlovi chodili. No, takže už jsem hodně dlouho mluvil o tom důkazu, tak teďka vám ho ukážu. Asi mě tím napiju. Je tady snad někdo, komu to není jasné? No, jako tohle asi není jasné moc nikomu. Ono má to jakousi strukturu, nebo vypadá to jako nějaký takový posvátný text, možná něco jako mantra. To, co je na těch tibetských praporcích napsáno, jakýsi klikyháky, který málo kdo umí přečíst. Jako Gödel tomu určitě rozuměl, jako když se na to podíváte pořádně, tak dá se tomu rozumět. Ale my, co jsme pomalej chápaví, tak si to musíme trochu analyzovat. Takže co se vlastně rozumí důkazem, nebo důkazem v matematice, nebo ještě jinak formálním důkazem. Jak jsem říkal, ta matematika, jak už u toho Pythagory, se zabývala nějakými formami, jak můžeme třeba uspořádat kamínky, takže v matematice jsou formy strašně důležité. A když dodržeme formu, tak nám, když neuděláme formální chybu, neuděláme chybu ve formě, tak se neztratí obsah. Takže důkaz, formální důkaz je jakási posloupnost vět nějakého umělého jazyka, které vznikají tak, že každá je buď axiomem, jak jsem mluvil u toho Euklida, takže nějakou takovou prvotní pravdou, které věříme, anebo byla odvozena pomocí přesně daných odvozovacích pravidel. No a posledním krokem v téhle posloupnosti, posledním členem té posloupnosti je právě to, co chceme dokazovat. Taky můžeme dokazovat nepřímo sporem. Takže vycházíme z toho, že předpokládáme, že neplatí něco, co chceme dokázat. V průběhu toho důkazu se ukáže nějaký výrok a současně jeho negace, což jako si myslíme, že nemůže platit, že něco současně je i není. Takže to je spor, takže předpoklad, že to neplatí, je falešný, takže výrok platí. No, takže víme, co je to důkaz, z jakých axiomů vycházíme. Tam jsou nejdříve nějaké axiomy výrokové logiky. To nám na střední škole neřekli, že se ta výroková logika dá stavět tímto způsobem, ale jde to. Takže první, když něco je pravda, tak z toho plyne, že ta pravda plyne z čehokoliv. Když je něco pravda, tak je to prostě pravda, nemusíme přemýšlet nad předpoklady. To s tím se asi dá souhlasit. Druhý z axiomů, když z něčeho plyne nějaké další vyplývání, tak pak, když se z toho prvního výroku plyne ten druhý, tak současně z toho prvního musí plynout i ten poslední. Nebo jinak řečeno, když z něčeho plyne něco dalšího a z toho dalšího něco plyne, tak to, ten závěr plyne už z toho, s čím jsme začali. Zase proti tomu se asi nedá nic namítat. Další, když z něčeho plyne něco, tak pak, když z toho plyne i opak, tak to je možné jedině tak, že ten předpoklad byl špatný. Z nesmyslu plyne cokoliv. Když jedna a jedna jsou tři, tak já jsem papež, jak o tom mluvil Bertrand Russell. No a poslední, že když není pravda, že něco neplatí, tak to platí. To je zase taková ta dvouhodnotová logika. Myslím, že proti tomu se taky nedá nic namítat. A další skupina axiomů jsou axiomy modální logiky. V
té klasické výrokové logice, kterou jsme se učili na té střední škole, výrok je pravdivý nebo není pravdivý. V té modální logice se uvažuje i o modalitách, možná to platí, nebo určitě to platí. A chceme dokázat, že něco platí určitě, tak k tomu tu modální logiku potřebujeme. Takže ten znak pro jistotu je takový ten čtvereček. Takže když je jisté, že z něčeho plyne něco jiného, tak to znamená, že když je ten předpoklad jistý, tak je jistý i závěr. S tím se taky nedá moc polemizovat. Když je něco jisté, tak to prostě platí. To je taky jasný. Když je něco možné, tak je to nutně možné. Toto je možná nejdiskutabilnější, ale to je právě to, s čím pracuje ta evropská přírodověda. To, co je možné, plyne z nutnosti přirozeného světa. Když je něco možné, tak to znamená, že v přirozeném světě tomu nic nebrání. Není žádný přírodní zákon, který by to mohl zakázat. Takže když je něco možné, tak je to možné nutně. To je tady tenhle axiom a poslední vlastně dává dohromady nutnost a možnost. Takže když není pravda, že je něco nutné, tak je možné, že to není pravda. Naopak, když není pravda, že je něco možné, tak nutně to pravda není. No, to je zase celkem jednoduše předvyprávěné. No a další skupina axiomů jsou axiomy predikátové logiky. Predikátová logika už pracuje i s pojmy jako všechno a někdo. Takže když něco platí pro všechny objekty, tak to prostě platí. Když to platí pro každého, tak to platí. To zase tím se nedá polemizovat. No a když něco neplatí pro všechny, tak to znamená, že někdo existuje, pro koho to neplatí. Existuje nějaká výjimka z pravidla. Takže tady se pohybujeme tak, že ne, že výjimka potvrzuje pravidlo, ale výjimka testuje pravidlo. Že když je nějaká výjimka, tak prostě obecné pravidlo neplatí. Takže se pohybujeme v takovéhle logice. A podobně, když není pravda, že něco existuje, tak každý objekt, tak pro každý objekt to neplatí. To zase myslím je taky celkem přirozené. Pak základní odvozovací pravidla. Když z něčeho plyne něco jiného a víme, že platí ten předpoklad, tak platí i ten závěr. Pravidlo modus ponens, to je zase základ veškeré logiky. Když platí současně jeden výrok a druhý výrok, tak co můžeme odvodit, že platí ten první, nebo z toho odvodíme, že platí ten druhý. To je zase jednoduše, klademe výroky vedle sebe. Tady tohle potřebujeme, abychom mohli ten důkaz skutečně formálně přesně provádět. Podobně, když platí dva výroky, tak platí i jejich konjunkce, platí současně. To jako, o tom není potřeba přemýšlet. Když jsou dva výroky ekvivalentní, když tady tohle můžeme dokázat, tak každý výskyt to jednoho výroku můžeme nahradit tím, který je s ním ekvivalentní. Jako 18, jeden výrok, no, on je za 18, jeden výrok, druhý výrok, on je bez dvou za 20. Jiný výrok, je to ekvivalentní, říká to totéž, takže 18 a bez dvou za 20 je totéž. Takže zase proti tomu se nedá nic namítat. Když něco platí, tak to platí nutně, to je už ten přírodovědecký předpoklad, o kterém jsem mluvil. Když něco platí, tak to platí pro každého. Pravidla jsou univerzální. Když něco existuje, pro co něco platí, tak můžu si nějak to existující označit. Takže vím, že tady existuje člověk, který je oblečený v červeném svrchním oděvu. Jsou tady nejméně čtyři, jak se tak dívám. Můžu si jednoho z nich vybrat a je to prostě on. A můžu dát, když mě zajímá jenom ten červený svrchní oděv, tak budu s ním pracovat. Zase proti tomu se snad nedá namítat. A když něco platí pro všechny, tak už když vím, že nějaký objekt existuje, tak to platí i pro ten už existující objekt. To zase. Ne, nebo je tady už někdo, kdo si myslí, že jsem tady, se tady dopustil nějakého triku, že něco z toho neplatí, co jsem tady říkal. Tady tohle jsou zatím normálně pravidla formální logiky, tam by problém být neměl.
Ale teďka, co s tím udělal Kurt Gödel? Tak především abeceda toho, o čem mluví, tak v tom systému se vyskytují nějaké objekty, které označíme malými písmenky. Objekty můžou mít nějaké vlastnosti. Vlastnosti označíme velkými písmenky. Vlastnost a objekt můžou být v nějakém vztahu. Třeba když řeknu, že tenhle stůl je hranatý, takže stůl má vlastnost hranatosti a ta vlastnost je tvarem toho stolu. Takže místo toho rel by byl, tady bylo, že je to tvar. Ovšem můžou být i vlastnosti vlastností. Třeba vlastnost lidí, lakota, to je škaredá vlastnost, šetrnost, to je pěkná vlastnost. Některé vlastnosti jsou třeba pěkné, některé jsou škaredé. A nebo tenhle stůl má vlastnost, že je modrý. Jak už jsem se na vás zaměřil, vy máte vlastnost, že máte na sobě něco červeného, něco bílého. Červenost, modrost, bílost. Souhrně vlastnost těchto vlastností je, že to je barva. Takže můžeme mluvit i o vlastnostech vlastností. Jako jestli si už teďka uvědomujete, jaký strašný věci se tady budou dít. Jako když mluvíme o vlastnostech, tak vlastnost je zase matematicky jakási množina. Takže se dostává... Ze všech objektů vybereme ty, které mají právě tuhle vlastnost. Takže musíme umět tvořit podmnožiny. Teďka z těch podmnožin máme množinu všech podmnožin a z těchto tvoříme zase podmnožiny. Takže jsme na takovým dvoustupňovým tvoření potenčních množin. Když jsou ty množiny konečné, tak žádný problém. Takže tady je potřeba zachovat jistou opatrnost. Teďka primitivní pojem, to je vlastně vlastnost vlastnosti a je to jediný primitivní pojem v tom Gödelově systému. A to P, jak jste, pokud si vzpomínáte, co bylo napsáno v tom Gödelově papírku, tak pozitiv. Nějaká vlastnost je dobrá, pozitivní. Takže vlastnosti, mezi vlastnostmi můžeme poznat vlastnosti, které jsou dobré. Pak nějaké definice, tak ta základní, G, snad se to dá číst godlike object, objekt, který má vlastnost božskosti, tak ten je definován tak, že má všechny vlastnosti, které jsou dobré. Když je nějaká vlastnost dobrá, tak ten objekt ji má. Takže Bůh je ten, který má všechny dobré vlastnosti v téhle interpretaci. Zase můžeme si o tom myslet cokoliv, ale nikdo nám nemůže zakázat to takhle definovat. To je prostě formálně, tohle je formálně správně napsaná formulka. Druhá definice, že nějaká vlastnost X je esencí objektu A, tak ten objekt A tu vlastnost má, a když je nějaká jiná vlastnost, kterou ten objekt má, tak nutně jakýkoliv objekt, který má tu vlastnost X, tak má i vlastnost Y. Myslím si, že pokud to vidíte poprvé, tak se ten člověk už začíná trošku ztrácet. Ale to, co je podstatou někoho, tak z té podstaty plynou všechny jeho vlastnosti. Takhle se to dá převyprávět. Což je zase celkem přijatelné v rámci platonské filozofie. Gödel byl platonik. Prostě z podstaty někoho plynou všechny jeho vlastnosti. Třetí definice, jakási vlastnost N. To znamená, že když nějaký objekt má esenci X, tak nutně ten objekt existuje. Takže tohle se dá nazvat jako nutná existence. Zatím není řečeno vůbec nic o tom, že něco existuje, ale je to všechno tak hypoteticky. Pokud by někdo měl esenci, tak nutně pak musí existovat nějaký objekt, který tady tuhle esenci má. Zase, kdo jste se nikdy nepotkali s nějakými těmi aristotelskými formulacemi, tak to možná vypadá trošku divně.
Ale lidsky řečeno, prostě když něco je, tak to je. Když to má esenci, tak to má ty vlastnosti, které z toho plynou. Když můžeme mluvit o esenci, o bytnosti toho objektu, tak ten prostě existovat musí. Když můžeme o té esenci mluvit, to jako nikde ještě není řečeno, že to skutečně můžeme. Takže to byly definice a teďka postuláty. Když je nějaká vlastnost dobrá, tak opak té vlastnosti dobrý není. Tím není řečeno, že by to byla vlastnost špatná. Prostě není dobrá. Proti tomuhle se nedá asi nic namítat. Druhá vlastnost, že když je nějaká vlastnost dobrá a nutně z téhle vlastnosti plyne nějaká jiná vlastnost, tak ta vlastnost, která z toho plyne, je taky dobrá. Nebo ještě jinak řečeno, nutný důsledek dobré vlastnosti je dobrá vlastnost. Z ničeho dobrého nemůže plynout něco špatného. Takže tímhle se vymezuje vlastně, co se míní dobrým v rámci tohoto systému, to, co, že všechny nutné důsledky jsou taky dobré. Další axiom, když nějaká vlastnost je dobrá, tak je nutně dobrá. Jak jsem mluvil třeba o té šetrnosti a lakotě, je těžko někdy rozlišíme, která z těchto vlastností, o kterou z těchto vlastností jde. Takže to je vlastnost, která není nutně dobrá, ta šetrnost. Ona lehce se převrátí v lakotu. Takže za dobré vlastnosti považujeme jenom ty, které jsou nutně dobré. No a vlastnost míti všechny dobré vlastnosti je vlastnost dobrá. No, to je asi celkem přirozené. A vlastnost, tady tahle vlastnost, být tím, čím ten objekt je, to taky považujeme za dobrou vlastnost. Takže tady z tohoto už postupuje ten Gödelův důkaz v několika krocích. Nejdřív, když je nějaká vlastnost dobrá, tak je možné, že někdo existuje, kdo tu dobrou vlastnost má. To jako z ničeho neplynulo, to se dokazuje. To je asi na 15 řádku tenhle důkaz. Jako sadí formulí. Takže z toho bezprostředně plyne, že je možné, že Bůh existuje. Když byly takové ty klasické důkazy Boží existence, třeba Leibnizův, tak ten tady tohle předpokládal, ale nedokazoval to. Tak si budeme předpokládat, že to možné je, aby Bůh existoval. Pokud mě někdo nepřesvědčí o opaku, že to možné není. To napsal Leibniz. Gödel to dokazuje, že to možné je, aby Bůh existoval. Pak se ukáže pomocná věta, že když Bůh má všechny dobré vlastnosti, tak z toho plyne, že nemá žádnou vlastnost, která by dobrá nebyla. Takže když má nějakou vlastnost, tak ta vlastnost je dobrá. Takže má všechny dobré vlastnosti a už žádné další. Takže ne nějaké neutrální nebo špatné vlastnosti. To se taky už dokáže další věta. Ta božskost je esencí toho objektu X. A z toho pak další pomocná věta, že z té vlastnosti božskosti plyne, že je nutné, že když má někdo božskou vlastnost, tak nutně existuje. To je vlastně ta úvaha, kterou prováděl Anselm z Canterbury. Není možné si myslet neexistujícího Boha. Buď si toho Boha nemyslím, nebo si ho musím myslet jako existujícího. Což zase, když si vzpomenete na jednu z mých úvodních vět, tak to zase je celkem přijatelné. No a jako důsledek, z toho vyplyne, že Bůh existuje nutně. Jako tady tenhle důkaz se provádí ryze formálně a já můžu ze své zkušenosti potvrdit, že provádění si toho důkazu přináší vyšší uspokojení než vyluštění těžkého sudoku. Takže kdyby o to někdo měl zájem, tady ta prezentace je vystavená na mých stránkách, tam se z univerzity lehce dostanete. Ten odkaz podrobnosti je klikací a tam je asi 6 stránek podrobně rozepsaných kroků toho důkazu. Jak si každý z nás má jinou rychlost chápání, takže předvádět to tady, myslím, nemá smysl. Každý potřebuje svoje tempo. No a pak se dá ještě odvodit jeden důsledek, že není možné, aby těch bohů bylo víc. Bůh je nutně jeden.
No, tak a teďka, co to říká skutečně o existenci Boha. Stanislav Sousedík, přední aristotelik český, v knižce Svoboda a lidská práva potřebuje k tomu, aby mohl mluvit o svobodě a o lidských právech, aby existoval Bůh. Protože svoboda bez Boha není možná. To tam celkem přesvědčivě zdůvodňuje. No a tak, aby to nestálo na vodě, tak potřebuje mít rozumově zdůvodněno, že ten Bůh existuje, aby to byla skutečně filozofická kniha. A odvolává se právě na Gödelův důkaz, že může vycházet z předpokladu, že Bůh existuje. On se tam odvolává ještě na důkazy Swinburnovy, ty jsou, jak jsem říkal, Gödelův důkaz je ten a priorní důkaz, formálně přesně zpracovaný důkaz Anselmův, ty Swinburnovy, to jsou vlastně moderně převyprávěny cesty Tomáše Akvinského. Takže důkaz je přesvědčivý, Bůh existuje, můžeme se na to spolehnout. To je interpretace Stanislava Sousedíka. Pavol Zlatoš v Organu F, v časopise, no to namítá, že ta naše víra by byla hodně ubohá, kdyby přijetí nějakých axiomů a odvozovacích pravidel bylo přesvědčivější než ten prostý fakt, že Bůh existuje. Jako ten prostý fakt je pro něho přesvědčivější než ten formální důkaz. Další interpretace Petra Vopěnky. Mimochodem, tohle je Petr Vopěnka, když na vile Gödelových na Pelíkově ulici byla odhalena druhá pamětní deska, to není tak úplně veřejně přístupné, je to skutečně na soukromé vile, tak Petr Vopěnka u toho byl. Tak ten je ještě tvrdší. Nemá právo se nazývat Bohem ten, kdo je podřízen rozumu. Bůh je přece něco víc než lidský rozum. No možná tady se projevuje trochu vliv židovské manželky Petra Vopěnky. Nedělejte si obrazy Boha. A i tady tohle, co jsem předváděl, je jakýsi obraz Boha. No a další interpretace od Petra Hájka. Já si tady dovolím ještě jednu takovou veselou historku. Když se někdy v koncem 70. let o tom Gödelově důkazu začalo mluvit a dostalo se to až k nám, tak Petr Vopěnka napsal velký plakát, příště v semináři bude předveden Gödelův důkaz existence Boha. Zatrhli mu to. Na semináři v Ústavu teoretické informatiky, nebo teď se to tak jmenuje, nevím, jak se to jmenovalo tehdy, Petr Hájek napsal, v příštím semináři budeme mluvit o jednom formálním systému Kurta Gödela. Soudruzi, kteří na to dohlíželi, vůbec nevěděli, o co jde. Takže tam byl poprvé v českých zemích ten důkaz předveden. Jinak Petr Hájek je přední český logik. Jako znát to jméno? Jako ten vytvářel umělou inteligenci, když se ještě tady tenhle pojem ani moc nepoužíval. A nebo metody data miningu. Jako nepléct si to s jinými Petry Hájky, které známe. Je tohle z té evangelické rodiny Hájků. A ten říká, že víra nespočívá v přijetí axiomů, ale v přijetí jistého způsobu života. A nějaký způsob života můžu přijmout tehdy, když mě k tomu někdo pozve. Takže Petr Hájek byl první, kdo tomu důkazu skutečně porozuměl a vyjádřil se k tomu tímto způsobem. Ale ještě dodával, že věří, že Gödelův důkaz si zaslouží stejný rozbor, jaký udělal Karl Barth pro ten důkaz Anselmův, což zase je tady snad někdo, kdo neví, kdo to byl Karl Barth. Škoda. Jako významný teolog 20. století, který jaksi a razantně utěl típece tomu, čemu se do té doby říkalo liberální teologie. A právě když se Barth zabýval tím Anselmovým důkazem, tak to byl jakýsi obrat v jeho myšlení. Přestal psát církevní dogmatiku a začal, ne, přestal psát křesťanskou dogmatiku a začal psát církevní dogmatiku. Ale to jsou zase takové odbočky.
Takže Petr Hájek si myslí, že ten Gödlův důkaz si zaslouží stejný rozbor. Teď jsem uvedl to, co Petr Hájek někde napsal, konkrétně v knižce o Gödlovi, kterou vydala společnost Kurta Gödla v nakladatelství Universitas Masarykiana. No a osobně mě k tomu Petr Hájek řekl, zkus ten Gödlův důkaz číst jako modlitbu. Anselmův důkaz vlastně byl modlitba. Stejně tak čtí ten Gödlův důkaz. A myslím si, že to byla velice dobrá rada od něho. Jako když tady bude někdo, kdo si ten důkaz zkusí projít, skutečně se prohrabuje těma formulkama, tak se dostane do takového stavu, podobnému stavu meditačnímu a nakonec z toho něco vyplyne. Tak jako je to pěkný zážitek. Kdo jako si tu námahu dá, aby se tím prohrabal, tak můžu doporučit, stojí to za to. Takže teďka, jak jsem říkal, pokud bude nějaký čas na závěr, tak budu mluvit něco na závěr, ale mám pocit, že čas vypršel.